podle Evropská liga se nám povedla. Vždycky byl tlak vyvíjený na to, aby se udělal titul. Bohužel jsme ho neudělali, ale vždycky ten tlak tady byl a myslím si, že i bude. Ti lékaři jsou zřejmě jediný, kdo to může z odborného hlediska posoudit, protože měli přístup k těm, k té dokumentaci a sledovali své egyptské kolegy na vlastní oči. Ta zraněná paní byla ošetřena. Nám generuje to celkové číslo z toho, že